Nazdar, Simpsoni. Tak na nákupu, co? Nakupujete v Quickie Martu. Líbí se mi, že se tu Quick píše s K. Je to rychlejší než Q. No, asi máte moc práce. Jděte si po svých. Jo, a je tu ještě jedna věc. Byl jsem ve Springfieldském národním parku. Na místě, kde Martin natáhl brka. Našel jsem tam tuhle kost přidělanou na provázku. Skoro jako by si z něj někdo chtěl vystřelit. Ty rád forky, víš? Samozřejmě, každý rád forky. Dokonce i doktor Dlaha. Nesnáším je. No, už abych šel. Bytná dělá k večeři sekanou. Moje máma, paní Mancová.